Já vám všem přeju pěkný popolední čas, vám se za lehký spoždění, ale se si jsme se zjevně nedomluvili a odmítal vydat své tajemství ve formě teda těch souborů, se kterými dneska budeme sledovat teda českou společnost a rodinu a na dnešek jsem připravil takovou přednášku, která si myslím, že pro vás může být poučná. Asi sociologická bude méně než více. Spíš bych řekl, že to bude takový stručný vstup do disciplíny příbuzné nebo dokonce pomáhající sociologie a to demografie. Ale aspoň něco málo si řekneme o české společnosti. Pamatuju si, že jsme tady při nějaký přednášce zapátrali ve vašich hlavičkách a zkoušeli zjišťovat, kolik se nám rodí ročně dětí, tak to si dneska třeba postavíme na jisto, nejenom za letošek, ale i za předchozí roky, aby jsme viděli, jaké jsou nějaké tendence. A budeme se teda bavit primárně vlastně nad nějakými čísly, která českou společnost charakterizují. Uvidíte taky do určité míry vrtkavost těch čísel, si myslím minimálně ukážeme, řekl bych, možná ošidnost sčítání a doby mezi sčítáními. Aspoň jedna ta prezentace k takovým úvahám teda svádí. No a aby jsme jenom nezůstali tady v té české kotlině, tak kromě nějaký ty historizující perspektivy, kterou částečně zachytíme, tak uděláme i pár drobných výletů minimálně teda do evropského kontextu a ukážeme si, jak ta naše čísla číst teda komparativně vůči číslům ostatních evropských zemí. Takže dneska byste měli odcházet ti poučeni o teda aktuálních trendech, zejména teda sociodemografických v české společnosti a příbuzných společnostech. S tím, že teda odkazuju na to, že zase veškerý materiály, jak tahle zdrojová prezentace, tak ty další byste měli mít k dispozici v SISu. Jen teda pokud SIS je k vám stejně macišský jako ke mně v tuhle chvíli, tak se tam teď nedostanete, tak za to se omlouvám, ale jinak teda by tam ty materiály měly všechny být k dispozici. Jakkoliv mě SIS teď odmítl vydat, tak jsem přesvědčen, že se mi tam opravdu nahrál. Řeknu jenom tolik, že dneska budeme trošku působit, když bych to obrazně nazval jako takový vykradači hrobů. Teď prosím nás jako nebojte se, nepůjde tady o nějaká záhrobní tajemství, ale chci tím říct, že kromě téhle prezentace, která je takovou jako základní osou, já budu otevírat materiály přímo z Českého statistického úřadu, který vlastně tu oficiální sociodemografickou statistiku vede a budeme z těch jejich dokumentů nebo i z těch jejich vlastně prezentací, byť teda v PDF formátu, vycházet, protože mi přijde, že ty prezentace, které tam jsou, jsou dobré a nebylo by podle mě funkční z nich jenom vykopírovat nějaký dílčí věci, takže jsem vždycky vzal jako celek a případně třeba některé slajdy přeskočíme, ale myslím si, že bude dobré z těchto zdrojů vít. A předejdeme taky tomu, aby jsme museli všechny ty slajdy nějakým způsobem složitě zdrojovat, protože tím vlastně ten zdroj bude přímo uveden, že ho budeme přímo otevírat. Takže kromě téhle prezentace dopředu avizuju, že otevřu teda ještě jeden vordovský dokument, který se jmenuje Pohyb obyvatelstva a pak teda tři prezentace který teda z formálních důvodů jsou ve formě PDF souborů. Pak teda to, co otevřu a co nemáte k dispozici, ale kdybyste chtěli, jak se možná dohledáte na stránkách Českého statistického úřadu, tak budou některé tabulky, které jsou v excelském formátu, ale to už mi přišlo zbytečný, vám je tam zase dávat, tak kdybyste se k ním chtěli dostat, tak se k ním samozřejmě dostanete Navíc vždycky. Je to prostě, co soubor to tabulka, to je relativně neefektivní zdroj informací, takže proto jsem vám tyhle soubory neukládal. Jedna poznámka bokem, ale důležitá pro vás, tak jako budeme vycházet teda z těch v tuhle chvíli nejaktuálnějších informací, které teda máme o té české společnosti, jak ty informace samozřejmě budou zase aktualizovány, typicky velná většina těch údajů o obyvatelstvu se aktualizuje jednou za půl roku, to znamená, odkazuju zejména na ty stránky Českého statistického úřadu, CZSOCZ, pokud se to nikdy navštívili, kde opravdu spousta těch údajů, ať už teda ve formě nějakých prezentovaných grafů, anebo případně těch zdrojových opravdu údajů ve formě excelovských tabulek můžete najít, takže opravdu se s tím dají dělat hotová kouzla ve smyslu, že se s tím dá pracovat. Jedna jediná necnost, teda, která si myslím, že pořád ještě není překonaná. Na těch stránkách Českého statistického úřadu Máte vyhledávač jako kontextuální, obsahový. A, a přiznám se, že je mi s podivem, že a, když do toho vyhledávače něco zadáte, a teď jako kvalifikovaně, třeba pohyb obyvatelstva je termínus technicus, jako vidíme, to je prostě nějaký typ dokumentu, který prostě mapuje nějaký ty základní demografické údaje tak bych očekával, že byste měli mít možnost třeba si ty uh, informace, které vám takhle vědou, kterých může být samozřejmě hodně, protože ty pohyby obě toho se vydávají minimálně jednou za půl roku, uh, takže budete mít možnost třeba nějakým způsobem se třídit. Třeba od nejstaršího po nejnovější, nebo od nejnovějšího po nejstarší, nebo možná třeba podle oblíbenosti, kolikrát se jako dosáhnul. Tak prosím nás pokud něco očekáváte, tak svoje očekávání kročte, uh, nic takového se opravdu neuděje. A klíč, podle kterého ten vyhledávač Českého statistického úřadu třídí i v roce 2022, mi není zjevný. Jakoliv možná, aby jsme na dotaz v Českém statistickém úřadu dospěli nějaké odpovědi, ale bojím se, že by nebyla racionální ve smyslu, že prostě ten vyhledávač prostě netřídí nějak rozumně. Takže lépe je, a je to smutný konstatovat, když tušíte, jaká je ta struktura těch stránek kompletně, než vyhledávat přes ten, ten jejich interní vyhledávač, anebo ale svého času si pamatuju, že to tež se říkalo třeba o stránkách FSV, že lepší než vyhledávat přímo na těch stránkách je použít googlovský vyhledávač, že tento nejde na těch stránkách líp. Jo. Tak možná, že to platí i nyní pro stránky CSU, ale to v tuhle chvíli ponechávám na vašem zkušení. V každém případě vás odkazuju na to, že to je fakt dobrý zdroj, ať už teda těch přímo zdrojových dat nebo jejich prezentací, protože i veškerý třeba tiskový konference, když jsou, tak tím jsou prezentace a tak dále. A všechno tohle tam máte k dispozici, takže si myslím, že to je pro docela dobrý kanál. Ještě řeknu dvě drobnosti, ale tam my sahat nebudeme, že kromě těchto zdrojů, o kterých se teď bavíme, to znamená ve formě teda nějakých prezentací a těch zdrojových číselných hodnot, tak s Českým statistickým úřadem jsou spojený i některé publikační platformy, teď myslím jako nějaký odborní časopisy. Pokud si dobře pamatuju, tak to nejbližší, co je teda přímo vydáváno ČSU, tak je časopis, který se jmenuje Statistika a my, který teda samozřejmě můžete online taky najít na těch stránkách toho Českého statistického úřadu, kde můžete najít nějaký potom detailnější analýzy těch nejrůznějších údajů, nejenom o obyvatelstvu, ale samozřejmě Český statistický úřad monitoruje hledat z dalšího a druhý časopis, který má už volnější teda afiliaci k Českému statistickému úřadu, ale výrazně souvisí s tím, o čem si budeme povídat, tak existuje odborný časopis, který má příznačný název demografie, takže v něm taky můžete zapátrat a taky je k dispozici online, takže můžete na to, o čem se budeme bavit, nahlédnout ještě daleko, daleko detailně. Tak, ale my teď půjdeme teda do té naší prezentace. Nejdřív si zkusíme říct, co to je teda vůbec ta demografie, ve které se vlastně budeme tak jako pohybovat, protože opravdu tak lehce jako ze sociologie vykročíme, když si myslím, že někde dáme třeba i nějaká sociologická vysvětlení. Pak si zkusíme vysvětlit ty základní ukazatele, které demografové konstruují, proto aby jsme případně rozuměli těm prezentovaným informacím, aby to pro vás nebylo překvapivé, abyste, když je někde uvidíte, tak z nich byli schopni hned vysoudit, teda, co se je potřeba. Pak projdeme teda to, čemu se pracovně říká stafa výboj obyvatel, což je nějaká ta základní zdrojová publikace, která jednak v nějakém krátkém jedno-dvůstránkovém dokumentu teda spatřuje světlo světa každého půl roku a jednak teda existuje potom preciznější publikace, která monitoruje ten stafa pohyb obyvatel detailně, třeba na úrovni nějakých okresů, věkových skupin atd. Tak No a pak se teda podíváme na rodinu očima čísel, jak to pracovně nazývám. Teď myslím teda zejména tu českou rodinu, ale připomínám, že teda něco málo zasadíme i do nějakého toho mezinárodního kontextu. Tak. No a abych nemusel o všem mluvit já, že jo, tak teď mě vlastně zajímá váš názor, mu nějaká vaše pracovní definice toho, co to je demografie. Proto jsem tady napsal nějakou slovutnou poučku na ten slide, ale byl bych moc rád, kdybyste mi řekli, co to podle vás je ta demografie a co je teda hlavním obsahem této disciplíny. Jasně, věda obyvatelstvu, ostatně, že jo, v tom názvu je to skryto, že jo, když si vezmeme tak to první, že jo, co tam je, to je asi demos, což je teda nějaký ten lid, chcete-li asi populace teda v tom dnešním pojetí, a to uh, grafie je teda asi z nějakého grafén, že jo? V obojí teda asi předpokládám řečtiny, grafén teda jinak popisovat, že jo? takže by to byl asi opravdu nějaký ten popis Mimo jiné, ale neujalo se to, ale občas se v češtině setkáváme s výrazem populacionistika, uh, jako teda opravdu ta věda o obyvatelstvu, uh, teď myslím zejména teda o jeho početnosti, a pak o takových charakteristikách, a to jsou asi dvě nejdominantnější charakteristiky, my si pak řekneme, jak se případ mu měří, jako jsou fenomény toho, jak se rodí ti noví obyvatelé. Formálně teda demografickým slovníkem porodnost, Případně jak lidé umírají, formálně zase teda tím výrazem umrtnost. Chcete-li být světový, pak teda natalita a mortalita. No a pak samozřejmě mnohé další fenomény, když jenom vezmu vlastně třeba ten počet těch obyvatel a ten vývoj toho počtu, tak tam teda kromě těch umrtí a těch narození hrají roli ještě další dvě veličiny, když to zjednodušíme, a to je vystěhování a přistěhování se. Teď myslím jako z Česka do Česka nebo případně z kraje do kraje, to záleží na jaké úrovni to měříme. takže v fuzovkách celá ta základní vlastně jako rovnice té demografie je, je nějaký stav obyvatel, k tomu něco přibude, Jednak teda tím přirozeným procesem narození se, pak tím v už ne úplně přirozeným procesem, ale míněno teda nějakým kulturním procesem přestěhování se a zase někdo se odstěhuje a někdo zemře a dostanete nějaký ten koncový stav. Mimochodem z této z té, řekl bych, čtyřčlenky, kterou jsme si teď představili, tak demografové vlastně odvozují, a my si to pak ukážeme v nějaký té detailnější prezentaci přímo z Českého statistického úřadu, právě ty poletní odhady o tom, kolik nás v Česku je. Takže tyhle ty vlastně stavy vždycky, k tomu začátku nebo půlce roku, se potom přičtou ty narození přistěhovalší, odstěhovavší a zemřelí, a dostanete tu novou cifru. Jak za chviličku ale uvidíte na té prezentaci ČSU tak zejména v dobách mezi sčítáním se s těmi čísly stanou hotová kouzla vůbec se s tím sčítáním nesejdou, pak budeme chvilku polemizovat o tom, co zatím všechno může být. No a pak si je nové sčítání v úzovkách sladí zase lačku a od něj se zase potom v těch půročních cyklech takhle dopočítává. Takže práce demografů, když bychom si to velice zjednodušili, je teda v tom počítání, kolik nás je, jak moc umíráme, rodíme se, stěhujeme se tam či sem. No a aby to mělo ještě nějaké přidané hodnoty, tak si ukažme, že třeba ty demografické poznatky a ta demografická čísla jsou vlastně skryta i v mnohem tom, co se vás běžně životně dotýká. Tak já teď přejdu do disciplíny, která je vlastně na demografii životně závislá. A to je něco, s čím možná každý z vás máte zkušenost, nebo možná jste teda při nejmenším subjekty takového vztahu a vydáme se teď do něčeho, čemu se říká životní pojištění. Tak zvedněte ještě tak ruku, kdo má životní pojistku. Tak není vás mnoho. Tak kdybychom tady měli teď nějaký agenta, že bychom měli říct, podívejte se, tady je pole ještě neorané, tady ještě můžete je jako směle uzavírat. Tak chápu, že mít životní pojistku ve vašem věku je téměř jako a, protimluv, že? Jo? Protože vy, jako zejména pojištění na smrt nepotřebujete, protože před vámi je dlouhý, a, dokonce nebetyčně dlouhý život. Ale a, jenom zúrazním, a, že v okamžiku. A, kdy se uzavírá životní pojistka a teď je jedno, jestli uzavíráte nějakou tu pojistku, která kryje to, že když se dožijete nějakého cílověku, cílového věku, tak dostanete nějakou částku. Mimochodem, možná, kdybych se teď ptal jako retrospektivně, jestli jste měli životní pojistky jako děti, které pak třeba v 18 letech by vám byly vyplaceny, tak to bylo asi častější, dost často to rodiče dětem uzavírají. Ale podotýkám, že z etických důvodů se typicky pro malé děti neuzavírá pojistka na smrt, ale jenom na to dožití. Uh, uh, ale uh, v každém případě zdrojem pro tu pojišťovnu, když počítá uh, uh, tu částku, kterou byste měli platit, a to je jedno, jestli to bude ta pojistka na dožití nebo na smrt, to jsou jenom dvě stránky téže mince, že jo, prostě buď umřete nebo bude přežijete, že jo, to jsou uh, prostě navzájem uh, se doplňující jevy, uh, tak základem pro to jsou, a někdy se jim v Česku říká docela tak jako nadějně, uh, tabulky života. Ale demografové daleko častěji jim říkají velice trefně umrtnostní tabulky, které typicky vlastně napočítávají právě z těch čísel o té populaci to, jaká je pravděpodobnost, že když jste v nějakém věku, označme ho pracovně jako X, tak se taky dožijete věku X plus 1. No a na základě toho, že ta pojišťovna je schopná opravdu spočítat tu pravděpodobnost, že z nějakého toho stavu, kde jste teď, se dožijete až toho věku, který má být teda cílový v té pojistce, pak si k tomu samozřejmě pojistka přiraz, pojišťovna různé marže a tak dál. No a za pomoci vlastně těchhle z těch demografických ukazatelů teda se skonstruuje teda to vaše pojistné. Protýkám, že vám pak ještě vnutí spoustu dalších zbytečností, které jste vůbec nikdy nechtěli, ale vysvětlím jak jsou důležité. Všechny jsou taky nějakým způsobem odvozené teda od nějakých empirických dat. A takhle zhruba vypadá pojišťovnictví. Tak tohle byl výlet vlastně úplně jinam, ale výlet do světa, kde se s tou demografií opravdu pracuje na denodenní bázi. Mimochodem, tenhle výlet děláme i proto, protože je to oblast mému srdci relativně blízká, protože když jsem studoval statistiku, tak jsem studoval obor, který se jmenoval statisticko pojistné inženýrství, takže pojišťovnictví jsme studovali, nebo respektive předtím tomu předcházela samozřejmě demografie. A pamatuju si, jak nás naše vyučující, typicky teda to byli učitelé z matematicko fyzikální fakulty, vždycky vyzývali k tomu, aby jsme teda se znalostí toho, jak se ta pojistka počítá, přišli za tou slečnou na přepážku. Mohl jsem ten genderově nekorektní výraz, ale jsou tam převážně dámy v těch pojišťovnách a aby jsme ji teda poprosili, aby nám vysvětlila, jakže dospěla k té konkrétní cifře. Protýkám, že tohle byla teda zlovůle toho vyučujícího, který nás teda asi nutil k tomu, aby jsme byli insultováni těmi slečnami u těch přepážek a naštěstí, pokud by někdo ze spolužáků spolužaček to spolužel jako tohle nikdy neudělal, jo, protože ta slečna opravdu neví, jak se to spočítalo, Respektovaná může nakrásně říct, že to spočítal tady ten počítač, který je před ní, ale podotýkám, že za ním jsou právě ty výpočty, které jsme teď představili. Tak jo, my se ale teď vydáme směrem k těm hlavním ukazatelům a myslím si, že pro vás nebudou překvapivé, dokonce asi valnou většinu z nich znáte, jenom si nejsem jistý, nakolik víte, jak se konstruují, tak stručně probereme. Tak jeden ze základních ukazatelů, mimochodem, teď se o něm hodně hovoří a uvidíme posléze proč, tak je něco, co označujeme jako střední délka života někdy, nevím, jestli je to optimistické nebo pesimistické vlastně, ale češtině tomu říkáme někdy naděje na dožití, jinak v angličtině teda asi téměř jednoznačně life expectancy. A co to je? Z hlediska statistického to není nic jiného, než vlastně průměrná délka života. A teď. Jak takovou charakteristiku spočítat? Tak samozřejmě mohli byste ji spočítat empiricky, dívat se na tu konkrétní populaci, že jo? a zjišťovat, jakýho věku se lidi průměrně dožívají, to by z těch demografických čísel šlo, ale ta střední délka života se typicky počítá vždycky v tom konkrétním roce, ve kterém jsme, a počítá se vlastně nepřímo skrz právě ty umrtnostní tabulky. A vy jste schopni vlastně pro jakýkoliv věk, ale typická ta střední délka života je pro ty nuloleté, teď tenhle ten moment, napočítat, jakého věku se dožijou, když se ta populace bude demograficky chovat tak, jako se chová ta stávající populace. Je to vlastně takový trošku umělej ukazatel, bychom mohli říct, ale takovejhle výpočet je. Takže když byste třeba teď asi klekli, předpokládám na Wikipedii, protože demografická česká Wikipedie je docela dobrá, tak předpokládám, že byste tam objevil nějaký vzoreček, právě fungují ty pravděpodobnosti přežití nebo umrtnosti v tom vzorečku a to se nějakým způsobem nasčítává přes celý ten věk a z toho se určí ta střední délka života. Mimochodem, protože je to ta expectancy, obecně ve statistice nějaká ta expected value, to nějaká ta střední průměrná hodnota, tak někdy bývá taky zvykem ji značit nějakým Ečkem. Jo? Takže když se s tím setkáte, že uvidíte nějaké to Ečko v tomhle kontextu, tak to bude nejspíš právě ta střední délka života. Jinak předpokládám, že vás nepřekvapí, že když se budeme pohybovat teda v těch českých lůhách a luzích a hájích, tak ty hodnoty budou někde mezi 70. a 80. rokem věku, jakkoliv teda budou ještě specifické, to znamená různé pro muže a pro ženy, případně teda pro ty různé věkové skupiny a tak dále. Tak. Další dva ukazatele, důležité, zejména proto, abyste věděli, jestli ta takzvaná, říká se tomu, přirozená měna, to znamená, jestli spíš vymíráme nebo se spíš rodíme v té populaci, tak další dva ukazatele, které jsou tady klíčové, je teda porodnost a umrtnost. A bývá zvykem nejčastěji, ale teď podotýkám, že samozřejmě ta prezentace může být jiná, ale nejklasičtější prezentace bývá taková, že jak tu porodnost, tak tu úmrtnost, abyste ji mohli třeba srovnávat mezi jednotlivými roky, mezi jednotlivými zeměmi. A musíte si uvědomit, že v různých letech ta populace může být různě velká, v různých zemích může ta populace být různě velká, takže říct, že se tam rodí tolik a tolik lidí absolutně nebo umírá tolik a tolik lidí, to nedává jako smysl pro srovnání, takže musíte to přepočítat na nějaký základ. Což jsou ti lidé, a typicky jak ta porodnost, tak ta úmrtnost se počítá na tisíc obyvatel, to znamená, stanovuje se v něčem, o čem jste se asi učili v matematice, že tomu říkáme promile. v promile v vozovkách obecně mít v krvi není dobře, že jo? to víme, zejména teda za volantem, tak počítat promile v demografii je takovým základním standardním návykem. Takže jak úmrtnost, tak porodnost bývá v promile. Pak se eh, hodně často hovoří o ukazateli, a tam mi možná pomůžete, kterýmu říkáme úhrná plodnost. Tuší někdo, co je tenhle ukazatel v jakých jednotkách se udává? Uhum, jasně. Jo. Je to za celý to, zase aby jsme použili ty demografické pojmy, budeme dneska opravdu jako v té demografii maximálně, tak je to počítáno během toho takzvaného fertilního období, chcete-li teda období plodnosti česky, a je to průměrný počet dětí, které se rodí jedné ženě. Tušíme zhruba, kde se to nachází, než teda ukážeme nějaké ty aktuální čísla. Dvě, další typy. 1,2, tak to máme teda drsný rozdíly, tak já říkám, že myslím, že 1,6, super. Já si myslím, že ty neaktuálnější údaje jsou dokonce až někde 1,8, ale relativně dlouho teda byla blízko kolegyně, že opravdu ty hodnoty typu někde okolo 1,2, 1,3 až 1,4 byly alarmující a byly teda mnozí na poplach, že teda ta česká populace vymírá a že s tím musíme něco udělat. Takže naděje i ve vašich rukách, respektive dámy ve vašich lůnech v tuhle chvíli, abyste situaci zlepšili. No a poslední dva ukazatele, se kterými si taky nějakým způsobem zacvičíme, respektive ukážeme nějakou zase komparativní situaci, a to je snětečnost a rozvodovost. Opětovně, kromě nějakých absolutních údajů, počtu snědků a, a počtu rozvodů, který samozřejmě můžou být jako smysluplný srovnávat třeba dva roky po sobě na stejném území, tak potřebujeme nějaký přepočet. Někdy se používají přepočty zase na ty promile, to znamená vůči tisícům obyvatel, někdy se používají přepočty na stovku. Jo? Takže pozor na to, o kterém ukazateli mluvíte, protože vůči sobě budou samozřejmě řádově posunutý. A samozřejmě musíme srovnávat ten ukazatel. Ale je to zase z toho důvodu, aby jsme mohli srovnávat jak mezinárodně, tak v čase, tak Máme na nějaký stabilní základ a typicky na počet obyvatel. Jenom si v tuhle chvíli uvědomte, že když takhle spočítáte ten počet sňatků v tom konkrétním roce a počet rozvodů, respektive to převede na ty snětečnosti a na ty rozvodovosti. Tak nelze vzít tady dvě čísla mezi sebou. Teď myslím zejména, teda rozvodovost a sňatečnost, podělit je mezi sebou a říct, že z toho poznáte, kolik těch manželství se rozvádí. Protože srovnáváte sňatky a rozvody z letoška. A typicky to bývá tak, jakkoliv výjimky potvrzují pravidlo, že většinou se ty lidé vezmou a aspoň chvilku spolu jsou, rozumíte, aspoň nějaký rok vydrží. Takže tohle, o čem se bavíme, a my to pak budeme ještě specifikovat, tak je něco, čemu říkáme hrubá míra rozvodovosti, protože je stažená k tomu počtu obyvatel a ne k těm sňatkům, ze kterých vlastně ty rozvody vznikly. Mimochodem, že jo, asi nejelegantnější řešení rozvodovosti by bylo, kdyby se lidé vůbec přestali brát, ale to se znáte, že asi v rozporu teda s nějakou historicko-kulturní tradicí, minimálně toho evropského kulturního okruhu. A prosím vás, teď jako nikde neříkejte, že tohle jsem vám jako nabízel, zejména až třeba budete o Vánocích přijímat žádosti o ruku, tak je zvažte a odpověste tak, jak se má to jest ano, tak jo, pojďme ke stavu a vývoji obyvatel. A připomínám teda, že to je nějaká pramená publikace, která se vydává každého půl roku na ČSU, to znamená, kdybyste ji chtěli vyzdět fyzicky, tak samozřejmě dedujete na, tuším, předposlední stanici, že jo, metra A, kde teda sídlí Český statistický úřad na Skalce a případně samozřejmě zajdete na web. My teda vezmeme soubor, který se moc krásně jmenuje COBY091222. To mi přijde jako krásný název. Přiznám se, že proč se jmenuje COBY, to nevíme, ale, ale nějak se souvisí asi s obyvatelstvem. A já teda se zkusím podívat, jestli ten soubor mám, mám ho, tak ho otevřeme, aby jsme do Coby nahlédli takže tady máme co by s těmi čísly, která asi značí datum, bych tak očekával. A pojďme si přečíst teda základní zprávu ze září 2022. Takže vidíte, že ta publikace má řádově asi čtvrtroční spoždění oproti tomu, jaký mapuje období, protože tohle je teda zpráva o polovině roku, to znamená o konci června. Tak první, co tady máte jako zprávu už v tom titulku, je, že teda v Česku a prosím vás, berte to jako odhad, jo? protože opravdu nic jiného než odhad to asi být nemůže. Je teda zhruba toho 10,5 milionů obyvatel. A taky vidíte, že první pololetí 2022 nám docela přálo po když kdy se vyprávíme o tom, jak vymíráme a zmenšujeme se a tak dál, tak vidíte, jedna z prvních dobrých vlaštovek, 9000, je takzvaný čistý přírůstek obyvatel, teda za první polovinu roku. S tím, že vidíte, že teda světe div respektive vůbec se nedivíme. V prvním poletí letošního roku umřelo méně lidí než loni. Proč to tak asi bude? COVID. COVID. No, takže vypadá to, že opravdu COVID minimálně jako hlavní příčina úmrtí pro rok 2022 už asi mít nebudeme. A pak mimochodem otevřuji nějakou tu úmrtnostní statistiku, aby jsme viděli, že to asi opravdu nebylo úplně žertovný. Jakoliv samozřejmě víme, že to někteří spochybňují, tak demograficky máme o tom, čemu říkáme na tu úmrtnost, poměrně jasno. No a když teda se podíváme, tak teď teda trošku rozkryjeme ta čísla. Já to ještě trošku zvětším, ten dokument. Jinak si myslím, že asi nezdílíme na Zoomu, ale zoomaři neprotestují. Tak nevím, proč neprotestují, anebo jsme už úplně vypadli ze Zoomu? Ne, ne, my jsme to jako udělali část té kamery. Ale... Aha, aha, tak já zkusím se dostat do Zoomu, pokud mě tam zpátky zoom vrátí, ale vůbec nevím, co jsem udělal tady špatně, tak teď už jsme asi zpátky. Super, dobrý, tak se omlouvám a začínáme sdílet, teda klidně křičte hned, když na vás zapomeneme. A jsme všichni společně v coby. Tak jo, takže pojďte se podívat na to, teda, co nám pomohlo. No. Tak to, co nám nejvíc pomohlo, je takzvané saldo zahraniční migrace, jak tomu teda demografové říkají. Takže vidíte, že zhruba 34 tisíce přistěhovalo, naopak 15 tisíce odstěhovalo. No a díky tomu teda jsme nabili, protože jinak, když se podíváme na počty zemřelých a narozených, tak tam teda jsme zhruba o 10 tisíc ubili. No, takže ten celkový přírůstek populace o 9 tisíc je důvodem k jásotu pro ty, kteří říkají, je skvělé, že se do Česka chce někdo přestěhovat a že je těch, co se sem přestěhují, víc než těch, co se chtějí odstěhovávat. Tak to jenom jako drobný komentář teda k tomu základnímu. Jinak počty narozených, aby jsme teda připomněli nějakou tu základní mantru, tak letos máme zhruba 50 tisíc za to první pololetí, to znamená dá se očekávat, pokud se nic mimořádného nestane, že teda celý rok sečteme zhruba 100 tisíc nově narozených dětí. A všimněte si, že meziročně je ten pokles o 10 Má to nějaký důvod, že se letos rodí o 10 méně dětí než loni? COVID. A v zásadě je to asi trefa do černého. No. Asi opravdu covid jednak způsobil vyšší umrtnost, ale tam teda musím říct, že ta procenta jsou výraznější. Tam jsme někde prostě řádově odhadem asi na 30% nárůstu. Ale světe děv u té porodnosti a dokonce zejména, pokud si pamatuju detailně ty demografické statistiky u porodnosti těch dětí toho druhého, třetího pořadí v rodině, tak skutečně covid zapůsobil. Ostatně můj oblíbený výrok je, že asi nejzajímavější volnočasová aktivita je sex. No a ono jich moc jiných nebylo ani povoleno. No tak vidíte, že to mělo svůj produkt. Jo. Takže vidíte, že lidé poměrně pochopili, co mohou dělat, a má to i nějaké produkty. Jinak, ale je tady ta dobrá zpráva, teda když jsme o toho covidu, že těch zemřelých je teda zhruba o 17 tisíc méně. Oproti tomu předchozímu roku, tak to je opravdu jako velký, velký pokles směrem dolů. Tak počty manželství, aby jsme teda nějakým způsobem doprovodili, takže do manželství máme 21,3 tisíce párů. Chcete-li to přepočítat na osoby, tak jich máme teda zhruba 42 tisíc těch vstupujících. Jinak vidíte nárůst zhruba o dvě pětiny, důvod. Skvěle. Hmm, skvělé. Vidíte, jak se dá všechno jako jednoduše vysvětlit. Jo? to je vlastně dneska taková dost jako jednostranná ta prezentace. No a uh, uh, máme uh, tady uh, i rozvody, jo, jo, máme tady rozvody. Uh, rozvody máme zhruba uh, na uh, deseti a půl tisících. Uh, uh, a meziročně je to lehký ubytek. Mimochodem tady covid není tak silný, ale i tady covid částečně působil opravdu nárůst rozvodovosti během toho covidového období. Zejména teda ty počáteční asi problémy byly pro některé páry, řekl bych, tou poslední pomyslnou kapkou, která přišla a ta rozvodovost opravdu krátkodobě narostla. Znova bych ale varoval, abyste teď v fozovkách udělali jednoduchý závěr, že když máme zhruba 10 a půl tisíce rozvedených manželství a zhruba 21 teda je těch sezdaných párů, že se každé druhé manželství rozvede, protože to byste srovnávali opravdu nesrovnatelné. My pak uvidíme i nějaké křivky, myslím, že máme přímo v té prezentaci nakopírovaný a tam uvidíte, že opravdu prostě tyhle křivky prostě mají tendenci proti sobě a prostě těch manželství čase ubývá, těch rozvodů přibývá, takže nemůžeme tyhle čísla prostě napřímo k sobě vztahovat. Tak to je jenom, abyste něčemu takovému nepodlehli. No a tady teda máte teda nějakou tu souhrnou statistiku, jak to bylo teda v těch dvou po sobě jdoucích letech. Vždycky je to teda k tomu 30. červnu, tady máte ty narozený zemřelý a tady máte teda nějaký ty stěhovací salda. No a tím si myslím, že s sobě dokumentem jsme vypořádáni, takže ho můžeme s klidem zavřít. A máme za sebou stav a pohyb obyvatel a máme představu, kolik nás je, proč přibýváme, případně obýváme a jak se ženíme či vdáváme a rozvádíme. Tak, aby jsme měli ten obrázek trošku pestřejší, tak já teda teď otevřu dokument, který se jmenuje CSUTK, obyvatelstvo prezentace PDF. To TK asi tam jako tisková konference, že bychom čekali. Vidíte, že ten název už trošku dává smysl. A tady si ukážeme, jak ošidné je to možná s těmi mezivýpočty, jak ošidné je to možná i se sčítáním. Jo? To je samozřejmě diskutabilní, co je vlastně ten správný údaj. Moje osobní obava je že vlastně se střetáváme s čísly, která jsou obojí nepřesná. A jenom si vždycky jednou za deset let, když uděláme sčítání, hrajeme na to, že teď jsme to zpřesnili. Ale to je možná jenom moje osobní skepse. Eh, tak, eh, já teda eh, přejdu do toho dokumentu. A, ah, přejdu, já jsem si asi nenahrál. To je zákeřnost, se kterou jsem asi počítal. CSUTK obyvatelstvo tady nemám otevřený. Se ještě podívám, jestli jsem to teda nenahrál, aspoň na ten disk. Jo, tadyhle Jsem to si neotevřel, Koráč. Tak, jo, tak už to máme. Děláme to trošku větší, a teď sedu s tou lištou, takže vidíte, že tohle je někdy teda z jara, z nějaký tiskový konference, kterou dělali na ČSU. Jinak nemusíte sedět, si má to 24 slajdů, ale my je přeskáčeme relativně svižně a pojďme na to. Tak, tady jako to nejzajímavější je, že je tady teda popsáno, jak se bilancují ty počty o těch odchodech, příchodech, případně narozeních a tak dál. No a že vždycky se teda odpícháváme od toho sčítání. Jo? Všimněte si, že je tady napsáno sčítání lidu, rovná se nové a víte, že i ČSU má trochu pochybnosti, protože píše v závodce zpřesněné početní stavy obyvatel. No, protože teď ruku na srdce a můžeme klidně jako udělat hlasování, aby jsme se věděli, jestli se všichni v Česku opravu odhodlají, ať už vyplnit nějaký ten elektronický formulář nebo případně nějaký ten papírový formulář z toho sčítání. Tak teď možná to nevíte, ale jestli to víte, tak by mě zajímalo, kdo se neúčastnil z vás sčítání, protože třeba za vás rodiče nebo vy přímo, pokud bydlíte sami, jste nevyplnili ty sčítací archy. Jo, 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 loni, loni. Jo. Takže je nás menšina, eh, jinak předpokládám, že teď, když jsme se přihlásili a pan kameraman to nahrál, tak eh, pak nám rovnou přijde pozvánka do správního řízení od Českého statistického úřadu, že jo, protože jsme tím... A <laughs> na Slovensko přijde. <laughs> eh, ale eh, v každém případě eh, tušíte, že existuje asi nějaký zákon, který teda upravuje eh, tu státní statistickou službu, upravuje teda nějakým způsobem i povinnosti účastit ve sčítání, ale určitě všichni se sčítání neúčastní. Jo? To jsme mimochodem teď jako asi demonstrovali. A teď z mnoha různých příčin, jo? to teď jako nebudeme rozebírat. Takže je otázkou, nakolik ta čísla z toho sčítání jsou vlastně přesná. Jo? Proto na to upozorňuji, aby jsme teda teď vlastně jako nepodléhali hned dojmu, že co se to stalo. Jo? Podívejte se, tady máte nějakou řadu těch v údajů mezi sčítáním, která začínala na 10,5 milionech a šla až na 10 milion 700. A teď najednou přišly teda ty sčítací archy, vyplnili se a zjistili jsme, že nás je vlastně o 200 tisíc míň. Jo. Tak umím si představit země, kde tohle obratem ruky dokážou případně zařídit, napadá mě třeba Rusko, ale v Česku jako ještě pořád nejsme jako ta země jako zázraků a nemožných věcí přes noc. Takže tahle díra buď Vůbec díra není, ale prostě 200 tisíc lidí ve sčítání to nepřiznalo. To nikdo neví. Jo? To, to je jako na tomto nejkuzelnější, že vlastně nevíme. A nebo naopak byly nepřesné některé tyhle statistiky a to předchozí sčítání, anebo je nepřesné úplně všechno a to bych řekl, že je asi jako nejkvalitnější vysvětlení těchhle podivností. Ano. Teď se zase odpíchneme od tohohle čísla a k němu přičítáme a odečítáme ty čísla, které jsme viděli tam před chviličkou, z té půlky roku 2022, tak ty už se odpíchávají od tohohle čísla a sledují nově ty statistiky těch odchodů. Ano, ano, takhle přesně to vypadá. Jo, problém je, když je to takhle trošku zubatý jako hřeben, kdyby to bylo relativně vyrovnaný, tak by to asi problém nebyl. Jo, ale máte prostě bohužel pravdu v tom, že teď se prostě opřeme od tohle čísla. Uh, ještě teda bych rád řekl, uh, že oni tyhle sloupečky, tady asi prostě bohužel není na té svislici nula, tak vypadá jako impozantní zlom. Jo? 200 tisíc je v 10 milionech jako relativně drobná, jo? takže ono tady vypadá možná zveličený. Jo? Ale prostě je tam nějaká mírná nepřesnost v řádu 200 tisíc lidí a upozorňuji vás na to, aby prostě, když vám někdo bude říkat, jo, prostě ty, ty čísla o té populaci, to je prostě jako tak jako přesný a všechno je to jako jistý, tak i takhle jasný čísla a přesné čísla. Uh, vlastně nejsou to, co byste si mysleli. No. Teď prosím nás, to, co teď děláme, by neměl být z mé strany výzva k nějakému bojkotu oficiální státní statistické služby a nedůvěry ve všechny údaje, které státní statistická služba vám poskytuje, ale prostě minimálně dílčí pochybnost o tom sčítání bychom si teď měli odníst. Jo? Mimochodem, teď teda dostáváte v fozovkách to z rukou opravdu extrémního skeptika, protože já dlouhodobě kritizuju teda minimálně tu českou verzi sčítání, protože jsem přesvědčen skálopevně, že nás to stojí obrovský peníze a že ten efekt je téměř nicotný. Ale to je velice jako neodvislý od toho fenoménu, že prostě se na ta čísla díváme a tohle oficiální prezentace českého statistického řadu, jsem stvořil já. Kolik máš otázku? Jo, jo, no, podle mě jsou dvě cesty, jo? Když jste teda, a to jsme teda odbočili jako od toho hlavního tématu, ale aspoň to bude sociologicky zajímavější, tak uh, jsou dvě cesty. První cesta je, dělejme sčítání, ale s těmi čísly z toho sčítání jednak pracujme hned. Ve smyslu prostě už loni v fuzovkách a, a, bylo vlastně pozdě mít to všechno spočítané, zanalizované a prostě pracovat s těma ciframa, myslím, někdy ke konci roku. Jo, teď jako neříkám, že hned, jak se to sebralo, ale prostě sbíralo se někdy na jaře, pokud se dobře pamatuju. Takže prostě, jakmile to seberete, zejména většinu seberete elektronicky, tak je vlastně to zpracování vlastně jako relativně elementární záležitost a prostě potřebujete ty čísla co nejdřív jako mít k dispozici na úrovni státu, krajů, obcí a tak dál, abyste mohli něco udělat. Jo. Když si třeba představím situaci sčítání 2.11, to má 10 let zpátky, tak pokud si pamatuju, jedna z posledních publikací byla nějaká publikace právě o stěhování nějakých těch přírusích a tak dál. A ta vyšla asi po pěti letech od té doby, co se nasčítalo. Takže se obce třeba dozvěděli po pěti letech, že před pěti lety asi měli postavit třeba školku nebo školu. No ale v tu dobu už ty děti prostě bohužel jako byly v tom věku, kdy už dokonce byly po školce, takže problém se už vyřešil. A školu jste už taky jako nestihli přes léto postavy pro ty děti, které chtěli jít do školy. Tak to je prostě... To je prostě blbý, jo? Protože si otázku, k čemu to sčítání má sloužit. Tak jednak samozřejmě může sloužit nějaký, uh, vědecké komunitě, takovým nějakým luxusním jako poznatkům, ale podotýkám, že vědecká komunita třeba k údajům ke sčítání nemá přímý přístup. Jo? Když cokoliv třeba jako akademici budeme chtít od Českého statistického úřadu, tak to bude tak, že se budeme, když to řeknu ošklivě, trochu doprošovat. oni nám některé ty údaje dokonce nedají, typicky s nějakými odkazama na to a tak dál, což je dost diskutabilní místy. A když nám nějaký data poskytnou, jako že samozřejmě používáme třeba různý data, nejsou jenom data z čítání, že statistický úřad, že ho mnoho dat, které jsou pro nás odborně zajímavé, tak typicky za ta samotná data, to co nám pošlou v Excelu nebo nějakým prostě datovým formátu, tak my zaplatíme většinou sumy ne úplně zanedbatelný, minimálně třeba v řádech desítek tisíc. Jo. Takže veřejné instituci, typicky z našich veřejných peněz, my zaplatíme za něco, za co už dostala, když se zaplaceno, což mi přijde jako úplně jako bizarní. A ještě třeba s obrovským spožděním, no, to sčítání, myslím, že ani teď by nám ještě nedali. A, a, takže první a, řešení je, chceme-li s těma datama ze sčítání jako pracovat rozumně, tak je jednak musíme otevřít daleko víc jako širší komunitě. Nemyslím si, že a, každý člověk jako z veřejnosti bude chtít data ze to asi ne. Ale si odborní komunity o to, to zájem určitě je. A, a pracujeme s ním opravdu co nejrychleji, to jde. A nebo druhá cesta, a to je výrazně lacinější, a myslím si, že možná jako i lepší, dělají to některé země, jo, proto, proto ji zmiňu, je, že se nedělají prostě ty velké sčítání, protože prostě vždycky budou ty lidi, kteří prostě jako systémově se nebudou chtít nechat nasčítat. Jo. To je to samý, jako prostě některý se nechtějí navočkovat, někteří by nám sem pozvali Putina spolu a tak dále. a teď já neříkám, že to jsou stejné komunity, jo? ale prostě bohužel budou tam velké překryvy a, ty prostě jako nezachytneme a díky tomu nám kus informace chybí, důležitý informace mimochodem. Jako jo. Takže prostě, když to mám dělat jinak, a to je prostě jako ta sociologická cesta, bych řekl víc, ne ta ryze státně statistická, no tak se prostě dělají menší průřezové šetření, jak tomu říkáme, Myslím si, že proto, abyste rozumně popsali třeba situaci v Česku, jak vám stačí třeba 10 tisíc lidí vodotazovat, ale ty musí být opravdu seriózně vybraný, aby prostě pokryli tu populaci. A dokonce si můžete dovolit luxusně, protože to prostě uh, není tak drahý udělat 10 tisíc, tak třeba to šetření dělat třeba uh, nejednou za 10 let a dělat to klidně častěji, tématicky někam směřovat a tak dál. A samozřejmě se platí, že ho mu musíte rychle zpracovat, protože vám zůstane někdo, že šuplíko k ničemu, no. Takže uh, to je druhá cesta. No. No, tak děkuji za tuto otázku, mě to třeba osobně jako dost trápí toho, ale prostě jsou ty cesty určitě lepší, než jak s tím nakládáme. Samozřejmě je pěkný, že máme nějaký takovýhle jako publikace, ale bohužel je to prostě v tuhle chvíli podle mě málo a dáváme velký peníze. Mimochodem tušíte, kolik stojí ta vlast čítání, když jsme teda u toho? Jako v jakých aspoň úrovních těch částech korunách českých se pohybujeme? Miliardy? No, děkuji za to, no, jednotky miliardy. No tak samozřejmě můžete říct tak to je v vozovkách drobná v českém státním rozpočtu, ale podotýkám, že bychom asi se dokázali pohybovat jako v daleko menších cifrách. No oficiální vysvětlení státu už my jako občany vlastně jenom, že se střítá, opakujme, věděli kolik je tady obyvatel, vy nám tady pak řeknete, že se s těch 20 000 lidí, že že vlastně proč se to dělá? No tak důvod je určitě historický. Prostě sčítá se už tak dlouho, že proč by jsme se to narušovali? Vlastně no, prostě spousta, spousta institucí jako uh, má jenom ten důvod té setrvalosti. Uh, a důvod je taky ten, jo. musíme teď jako si um, jako zamyslet nad tím, co by se stalo, kdyby se nesčítalo. Jo. Uh, tak uh, té naší populaci, teď myslím, jako české společnosti, by se asi nic moc nestalo. Jo. Ale představte si jako tu armádu těch nezaměstnaných statistiků, který teď sedí na Českém statistickém úřadu, a jejich popisu práce je uh, připravovat sčítání pět let a potom pět let zpracovávat sčítání. Jo, to, by to možná jako trošku nadnesený, ale není to tak málo lidí, jo. jo to podobně bychom teď mohli uvažovat, jestli prostě má nebo nemá existovat FSV, jo. Taky bychom možná dospěli k tomu, že by to vyvolalo jenom armádu nezaměstnaných, ať už z těch akademiků, tak z těch studentů, nebo já nevím, možná a jenom na jedné straně, nevím. A ještě kolega měl otázku. To je hodně hloupý dotaz, mimochodem, když se, ne, ne, hloupý dotazy neexistují, existují jenom hloupé odpovědi. Ale když už teda takhle diskutujeme, jo, já jsem vlastně rád, že jsme jako strhli diskuzi, jo, že to není prostě jenom hrubá nalivána nějakých čísel a mých nějakých tím, tak je to vlastně třetí cesta, jo? když se na to podíváme, mluvili jsme si o těch průřezových šetřeních, mluvili jsme o tom jako rychlý práci, ale třetí cesta, kterou se teď vydávají i ty země, které sčítají, je, že když už to sčítání probíhá, tak se zjišťuje jenom to, co se jinak zjistit nedá. A samozřejmě máte bohužel pravdu, že velná většina toho, co se sčítá, to znamená nějaký ty informace o těch lidech, dokonce i víc jako v těch registrech, než se vyplňuje třeba do toho dotazníku, stejně tak o nějakých těch bydleních a tak dál, tak jsou vlastně v nějakých veřejně dostupných registrech, jenom zatím není síla, která by je pospojovala. Ostatně, vy se toho dožijete, já třeba už ne, o toho sčítání v roce 2031 a, až to uvidíte, jo, tak uvidíte, nakolik ta diskuze, která se vedla u tohohle sčítání, kdy Český statistický úřad se byl v a říkal, že příště teda už se opravdu budou sbírat ty nezbytné údaje, které z těch registrů nejsou, bude pravdivý. Jo. třeba se to taky dožiju, třeba to taky uvidím, ale upřímně, já bych se to ani dožít nechtěl, protože tuším, už jsem tuhle diskuzi absolvoval párkrát za svého života, jak to asi tak dopadne. Jo. Ale to, co říkáte, je prostě svatá pravda, jenom se to prostě zatím nedělá. A jenom to zatím bohužel český stát jako vůbec neumí. E, máme daleko horší problémy. Chtělo by to provázat třeba e, takový registry, jako jsou třeba registry na ministerstvu práce sociálních věcí, e, s tím, co je třeba ve zdravotnictví, protože bychom měli propojit jo, ty sociální dávky a nemocenský a tak dál, s tím, jak to je třeba čerpání zdravotní péče a tak dále. Těchhle děr máme jako e, skoro všude. E, a až se nám tohle podaří, Uh, tak ale zase uh, vemte v potaz, že bude muset být asi armáda nezaměstnaných uh, těch úředníků, který vlastně zatím jejich hlavní jako magie spočívala v tom, uh, že vlastně drželi ty čísla pod pokličkou a oni byli vládci těch čísel. až se tohle podaří propojit a nebož se to někde zveřejní, tak uh, vaše nadvláda končí. Jo. Takže musíte vzít potaz, uh, že je tady relativně silná lobby, která tomu nějakým způsobem bude bránit. Jo. Dobře, tak jo, tak radši pojďme pryč, protože jinak mě za to chvilku už zavřou, tak úplně rozkládám státní statistickou službu a to bych měl asi vrátit i svůj diplom ze statistiky, protože to je úplně proti všemu, co mělo být. Ale já si teda pamatuju, veselá historka na závěr, že když bylo loňský sčítání, tak já jsem teda tyhle skepse, zejména o tom užívání těch ze sčítání, vyjádřil přímo že na obrazovkách české televize. A měl jsem teda to štěstí, že já jsem zrovna byl na dálku, ale v, přímo ve studiu, že byl předseda Českého statistického úřadu a předchozí předseda Českého statistického úřadu, a že úplně padla když jsem jako vysvětlil, že ta akademická obec je prostě proti sčítání, že prostě bychom nejradši to zrušili a, a další debata už se podstatně nekonala, jo, takže a, a, takhle smutně to může skončit jako... A, a přiznám se, že nechápu, proč byli pánové překvapeni, to prostě jednoznačně vypovídá o tom, že opravdu jako se s námi vlastně bavit nechtějí a nechtějí jako naslouchat těm našim argumentům dlouhodobě, jak to bohužel je. E, pojďme dál. E, tak jo, tady jenom už takový jako zajímavosti, e, to zase jako aspoň něco o sčítání se můžete rozvědět, jo? ale zase otázka, kde je ta pravda. Jo? Ale čtěte ten nadpisek, jo. Sčítání snížilo v vozovkách počet obyvatel všech krajů, relativně nejvíc nás ubilo v Praze a nejmíň v Moravskoslezském a Lomouckém kraji. Takže při tomhle tom procesu toho kouzlení, který teda absolvujeme, když lomíme že jo, ty dopočítávané čísla s čím sčítáním, tak tady vidíte, že teda to jsou ty tři největší zlomy. Takže v Praze nás zázračně ubilo a naopak Moravskoslezský a Lomoucký kraj zůstal téměř zachován po takovéhle transformaci. Tak jo, uh, jinak rok 2021, to je jenom doplnění vlastně toho pololetí 2022, který jsme komentovali, uh, tak zase nás přibylo jenom díky tomu, teda, že nás přibylo tím přistěhováním. Uh, jinak uh, připomínám, ale to je samozřejmě COVID, už víme, uh, ubylo v roce 2021 nás tou přirozenou měnou o 28 tisíc. To je jedno z největších čísel mimochodem ubytku uh, za uh, posledních uh, ne uh, mnoho let, ale už mnoho desítek let. Jo. Opravdu jako ten COVID nám udělal docela solidní zářez, ale to pak uvidíme. Já jsem tam vytáhl ještě nějaké ty umrtnostní statistiky. Tak uh, uh, tady dokonce máte ten komentář, že uh, rok 1918 uh, je teda uh, respektive vlastně situace první světové války uh, teprve první historicky srovnatelná jako s tou naší tak to je jenom jako doprovodný komentář. A Jinak ten, kdo nám přibývá, tak jsou teda obyvatelé z Ukrajiny. A to podotýkám se, bavíme teď o situaci 2021 a o současné situaci, kdy jsme nabrali duším další 400 000 lidí, teda převážně matek s dětmi, i když v lidových vyprávěnkách jsou to typicky že jo, mladí muži s iPhonem a BMW, ale tohle prostě už tak chodí. Thank you. Um. Jinak rostou teda ty počty živě narozených a tady vidíte, a mimochodem, že jsme se tady bavili o tom číslu té plodnosti, tak ta poslední cifra, teda, kterou máme nějakým způsobem ověřenou ke konci roku, je 1,83 za rok 2021. A mimochodem vidíte, že stoupali jsme opravdu z nějakých těch cifer před deseti lety zhruba typu 1,5, takže opravdu jako relativně jdeme nahoru. Jakkoliv si osobně myslím, že to je výkyv jenom krátkodobý, ale pro prostě v tuhle chvíli jako všichni, kdož trnou, že vymřeme přirozenou cestou, tak trnou o něco méně tak víc narozených díky vyššímu počtu druhorozených dětí, to už je fenomén, který jsem komentoval, takže tam asi můžeme s klidem skočit. Jinak plodnost teda náruz zejména už jen nad 25 let věku. Další zajímavý údaj, který vás možná překvapí, ale v Česku dlouhodobě platí, měno teda minimálně v té poslední desetiletce, že počet narozených dětí, respektive jejich proporce mimo manželství je zhruba půlka. Těsně pod půlkou dlouhodobě oscilujeme. Mimochodem, to neznamená automaticky, že to dítě nikdy nezažije, že by bylo v manželství. Dost často bývá samozřejmě narození dítěte i důvodem uzavření toho snědku ex post, ale prosím vás, neznamená to také automaticky, že všechny ty páry, které splodily to dítě, se spolu následně sezdají. Ostatně některé, jak tušíte, asi ani nebyly páry, prostě protože, abyste počali dítě, tak nezbytně nutně nepotřebujete vlastně ani žádný vztah s výjimkou teda nějaké té chvilky, kterou společně strávíte, když teda pomenu pak samozřejmě nějaké medicínské procesy. Tak, tady teda ta nepříjemná covidová statistika, která teda ukazuje na ty tvrdé lomy už rok 2020 zaznamenal zhruba 130 tisíc zemřelých. Všimněte si, že v těch předchozích letech to bylo tak maximálně okolo 110 tisíc, takže skok zhruba o 20 tisíc nahoru. No a rok 2021 skok je ještě dramatičtější, to znamená ta nadumrtnost v těch absolutních číslech je zhruba 30 tisíc lidí. No, takže to opravdu nejsou malá čísla. A tady ještě máte, a není to překvapivý, rozkreslení do těch měsíců a COVID je prostě zcela patrný, že jo, prostě je to respirační onemocnění, typicky, že jo, zasahuje zejména teda v těch podzimních, zimních a brzce jarních měsících, takže proto teda máme ty špičky někde zhruba do toho března, odeznívá už dubnu a pak zase teda naopak od října skáčeme nahoru. Tak jo, poště narozených asi můžeme s klidem přeskočit seniori to můžeme s klidem skočit, ale křivka, která je nepříjemná, měno teda aspoň pro vás v tuhle chvíli, je to takové drobné memento. Vidíte, že to, co se dlouho dělo, je, že ta střední délka života neboli ta naděje na dožití, rostla, rostla ale teď jsme se v fuzovkách nepříjemně začali teda zalamovat, takže ženy, které už dávno, dávno tomu přeskočily 80 letou hranici, se k ní se krásně vracejí a muži, kteří teda přeskočili 75 let, se taky dolů vracejí. Mimochodem, když tady máme ten údaj o tom, že teda ty ženy se dožívají delšího věku než muži, v průměru je ten rozdíl zhruba 5 a 6 letý v té novodobí české historii, Tušíte, jak je to s početností mužské a ženské populace a s chlapců a dívek české populaci? Ještě jednou? No, když by to bylo, tak jak říkala první kolegyně, a podívali bychom se zároveň na tuhle křivku, tak by se nám tady někde museli strašně hromadit ženy, na které by se nedostávali muži, když bych to řekl obrazně na tom snědkovém trhu. A toho svědky úplně nejsme. Jo? Ta populace celkově je zhruba půl na půl a to, co říkala teda druhá kolegyně, tak je opravdu pravda. Ta příroda je nějak jako moudrá asi. Takže pokud si dobře pamatuju, tak pravděpodobnost narození chlapce někde je někde okolo 0,515 aktuálně. Ale ti hoši jednak teda mají už v dětství a mladistvém věku větší sklony k nebezpečným aktivitám, takže když jsme se tady bavili o těch životních pojistkách, tak prosím vás, pánové, pokud nejste pojištěni a provozujete nějaké rizikovější aktivity, tak to zvažte, teda samozřejmě pokud vám záleží na někom, ale i na vás samotných, abyste třeba dostali nějaký náklady na léčení a tak dál. Dámy naopak můžou teda peníze za tuto pojistku věnovat třeba nákupům něčeho úplně jiného zbytného protože dámy standardně teda v těch zejména mladších věkových ročnících neumírají téměř vůbec. No a i později z pravidla teda dochází k dřívějšímu odchodu mužů než žen ze života, což asi souvisí částečně jednak s nějakým předurčením, prostě odolnost toho ženského těla asi s ohledem teda na nějakou tu připravenost k mateřství je prostě biologicky možná o něco větší, jeden důvod. No a pak teda bohužel sklony mužů k nejrůznějším aktivitám, které příliš neprospívají délce života a to může být ať už tedy nějaká ta nebezpečná aktivita ve smyslu nějakého sportování a spolu, ale stejně taky sklony k alkoholismu, kouření a tak dál. To všechno bohužel taky vede k tomu, že vidíme čísla, jaká vidíme. Mimochodem, s ohledem na fakt, ke kterému se taky dostaneme, že typicky, když vezmeme sňatky v Česku, které typicky bývají tak, že v průměru je žena o něco mladší než muž, tak to znamená, že ženy, které byly sezdány a nakrásně třeba jako teda se nerozvedly a ty snědky vydržely, tak typicky dojde teda k dřívějšímu odchodu muže, protože už v fuzovkách na startu má ty dva roky a tady v fuzovkách pět až šest let a to znamená, že teda ta žena může prožít řádově třeba až desetileté období vlastně osamělá v důsledku toho ovdovění. Asi dobrá rada, která by z toho měla plynout, by byla, že optimálně by měla ta česká společnost zvážit úplně jiný uspořádání těch svazků a mělo by dojít k tomu, že optimálně by teda jste jako dámy neměli koukat po těch starších mužích, ale mužích řádově teda o pět a šest let mladších, a pak by byla naděje na to setrvání v tom svazku v zásadě až do konce života. Tak teď samozřejmě tohle je zpráva pro dámy tady v sále trošku nemilosrdná, protože při představě, že jim řádově 20 let věku, tak jejich stávající partneři jsou někde okolo 14. Muži zde přítomní ty naopak zaplesali, protože dámy 627 6, leté by možná podle jejich gusta jako vyhovovaly ale tohle by bylo takové jako ryze biologický jako přání pro to, aby ten svazek se trval co nejdéle teda a odpovídal těm demografickým charakteristikám. Ale prosím vás, tohle je nějaká demografie a to, jak to příroda zařídila, ale člověk to prostě zařídil obráceně kulturně, už i proto, že existuje pořád ještě nějaká ta stereotypická představa o tom, že ten muž je ten živitel a tak dál, proto by mělo by už starší, zajištěnější a tak dál. To ostatně v historii bylo ještě daleko výraznější. Takže tohle určitě prostě není v tuhle chvíli dobrá rada. Ale aby ještě jsme k tomu uvedli jeden výzkumný údaj, tak Přiznám se, že bylo to před několika lety, přesně nevím kdy, ale v Brně vím, že dělali takovou výzkumnou studii, kdy se právě soustředili na život těch osamělých seniorek, napsali z toho i celou knížku brněští kolegové. A pamatuju si, a nečte se to dobře, teda můžu, přiznávám se, pánové, takže to je kniha, kterou vám žil nedoporučuju, ale dám vám to asi, čte dobře, že ty výpovědi těch žen byly téměř jednotvárné a bylo to, no, bylo to s ním strašní. Když šel do důchodu, tak pak už jenom seděl, možná ležel, vůbec nikam nechtěl chodit. No a když, většinou to tady neřekl explicitně, ale podle mě v závodce tam bylo konečně umřel, tak jsem začala znova žít začala jsem chodit s kamarádkama do divadla, začala jsem navštěvovat univerzitu třetího věku a tak dál, tak dál. Ostatně si pamatuju, když jsem svého času měl tu čest na naší fakultě vlastně promovat absolventy a absolventky univerzity třetího věku, tak když se tam přišli, tak to byla opravdu doslova dámská jízda. Protože prostě muži už v tom věku buď typicky nejsou, anebo nejsou sto dojít na tu výuku, anebo na tu promoci. Jo? Což je samozřejmě smutný konstatování, ale to je produkt tohoto z toho faktu a produkt toho, že teda v průměru si ženy berou o něco starší muže. Tak jo, tohle asi můžeme s klidem skočit. Sňatkový boom se nekonal, to asi ani nešlo. Jo, Relativně zajímavý efekt, ale myslím, že tam k tomu pak ještě máme další prezentaci ale kalendářní nejsou jsou tak zajímavý, většinou se většinou lidi berou v sobotu a když je nouze, tak v pátek, to asi není překvapivý, ale co je docela zajímavý, a to pak uvidíme ještě na speciální prezentaci, takže ohromně teda snědky přitahují ta speciální data. Jo prostě vzít se druhého, druhý 2022 a podobně je opravdu jako trhák, takže pak uvidíme opravdu, že takhle iracionální faktory máme, snětečnosti asi přeskáčeme a Tady máme jedno důležité číslo. Tak jako jsme říkali, že těch snědků je zhruba dvojnásobně co těch rozvodů, tak když napočítáte tu čistou rozvodovost, to znamená sledujete ty manželství, jak dokončí, tak v tuhle chvíli teda ten odhad té čisté sňatečnosti, jak tomu říkáme, je okolo 40 rozvádějících se manželství. Tak teď prosím vás, nechci k tomu dávat žádný komentář, ale není to tak fatální, že prostě každý druhý manželství se rozejde. A možná stručně zmíním, co tak bývá vnímáno jako hlavní ty odlišnosti mezi různými skupinami, ať už v české společnosti, tak i v těch společnostech v celém světě. Tak prosím vás, relativně výrazně do toho, jestli se manželství rozejde nebo nerozejde, hovoří jednak ty atypičnosti v tom věkovém odlišení se těch mužů a žen. To znamená daleko větší uh, pravděpodobnost se rozejít. Mají ti partneři, který nedrží zhruba tu zásadu, že jsou podobně staří, nebo případně mu ten muž o něco málo starší. Jo? Ty atypická manželství mají daleko větší tendenci se rozejít. Tak nemyslím tím, že umře ten starší, uh, na to možná uh, ten druhý z toho páru jako toužebně čeká, ale prostě uh, je tam větší rozvodovost. Jo? Uh, další, co víme uh, z těch uh, populací, teda typicky, uh, zejména ve Spojených státech amerických, uh, které jsou uh, jako hodně heterogenní, tak jednak teda typicky méně setrvalé bývají ty snědky u těch jiných ras, typicky zejména u Černochů, a i ty rasově smíšená manželství bývají o něco méně stabilní. No a v českých poměrech celé jistě víme, že větší rozvodovost typicky mývají i ti lidé s nižším vzděláním, to je ještě další teda prediktor, případno teda ti mají typicky menší míry té snětečnosti. Tak. Já teda teď opustím prezentaci o obyvatelstvu a vrátíme se zpátky do hlavního toku. Čas nám neúprosně odtéká, takže musíme zrychlit a půjdeme teda teď opravdu jako extra covid prezentace, anebo jak covid zahýbal českou populací. Prosím vás, teď řeknu myšlenku, za kterou asi pak někde schořím v covidovém pekle, nebo mě možná rovnou pošlou někam napraný s nějaký civilní orgány. Ale já, když jsem sledoval to covidový dění, a teď fakt nechci nic podsouvat jako uh, tehdejší vládě a tehdejším ministrům zdravotnictví, víte, že se střídali jako poštolové na odloj, nebo možná ještě s větší rychlosti. Uh, a, ne, tak nechci ani nic vyčítat, že současnému top kandidátovi na prezidenta. Uh, ale já jsem měl pocit, uh, jako kdyby ta opatření byla dělaná tak, aby opravdu proběhlo to, čemu se pracovně říká důchodová reforma. Protože musím říct, že jakkoliv jsme tady měli už x důchodových komisí, které vždycky přinesly nějaký návrhy a pak se nima žádná vláda neřídila, tak tady nejenom žádná komise nebyla a důchodová reforma proběhla tak hladce, jak nikdy předtím. Teď prosím, samozřejmě nechci se dotknout vás, pokud vám museli vaše blízci a tak dále. Měli jsme nějaké v rodině nějaké jako problematické případy, ale prostě bylo, mě místy přišlo, že to bylo jako cílený. Jakoliv je to hrůzná myšlenka, ale prostě opravdu jako se nemůžu zbavit toho pocitu, že tam jako byla nějaká jistá míra cílenosti a že opravdu z hlediska vlastně rozpočtu, respektive z toho, co by musel rozpočet pláce na ten důchodový systém, tak jsme opravdu ušetřili. Jakoliv je to opravdu strašný a bavíme se teď opravdu o desítkách tisíc mrtvých lidí. Jo? Ale aby jsme nebyli jenom takhle zlí, a to si ano nezaslouží, že jo, protože chce pro nás jenom tu lepší budoucnost, tak to, co asi jsme mohli sledovat, tak byl nějaký krátkodobý výkyv, který se prostě vlátí k normálu, takže pokud víme, že nás tradičně umíralo okolo těch 110 tisíc, tak by čekal, že letos už se k tomu číslu přiblížíme a další roky ho budeme zase kopírovat. Jo. Není, řekl bych, nic stabilnějšího, než ty jevy typu úmrtnosti a porodnosti. To je něco, na co se dá relativně spolehnout. A jenom v nějakých extrémních stavech, typu válka a epidemie, se tyhle čísla krátkodobě mění a pak se zase vrací k normálu. Ta příroda prostě ví, co dělá a tou přírodou jsme výrazně ovlivněni. Mimochodem, jeden dlouhodobý trend, a to nesouvisí teda s covidem, dlouhodobě výrazně sklesávají počty sebevraž v České republice. Bývala to, tuším, místy i příčina v top 10 těch příčin úmrtnosti už tomu tak není a nejspíš se tam ani nevrátí. Tak jo. Tak pojďme do prezentace. Tohle je prezentace společná Českého statistického úřadu a pak teda toho úzisu. Mimochodem, pokud jste někdy viděli pana šéfa toho ústavu pro zdravotnické informace a statistiku, tak můžete pochybovat o tom, teda, kdo vede zdravotnickou statistiku, po co jsme zapochybovali o té státní statistické službě na ČSU. Ale pojďme teda teď k nějakým číslům. No, tak Tadyhle máme teda nějaký ty cifry, jak nám skočil na rok 2020, 2021, 2020, to už jsme viděli. Tady máte nějakou dlouhodobou křivku. Jenom podotýkám, že ty absolutní cifry opravdu mezi se sebou úplně srovnávat za to dlouhý období nemůžeme, protože ty populace byly různě velký. Takže tenhle graf je takový trošku diskutabilní, ale na, konci jako vidíme jasný zub, o kterém jako nemáme pochybnosti. Tady máte vlastně podobný graf, jako jsme už předtím viděli v nějakých sloupecích, který ukazuje prostě na ty špatný měsíce to je prostě ten začátek roku a ten konec roku, tak jak prostě působila ta covidová pandemie. Mimochodem, že mnozí snílci, myslím, že mezi ně patří, že jo, aby jsme se pozdravili i bývalé politiky, třeba náš předchozí prezident Václav Klaus, a, tak vyprávili ty historky, že ten COVID neexistuje, se na něj neumírá a tak dál. Tak prosím vás, kdyby neexistoval, a, tak ať mě někdo vysvětlí prostě jako tyhle ty křivky. Jo? To je prostě jako a, velice jednoduchý. A, ano, samozřejmě jsou tací, kteří zemřeli na sepsy v zubu, protože se bálí zubaři, ale pochybuju, že takových jsme měli 30 tisíc do roka. Jo? To asi jsou výjimečné a jedinečné případy. Tak tady teda znovu zdokumentovaný ten pokles tý naděje na dožití, který nás vlastně teda lemuje teď ty poslední roky. Umrtnosti asi můžeme skočit. A tady tabulka je docela zajímavá, která vidíte, jak teda COVID vyskočil a budeme teda doufat, že zase seskočil. Takže vidíte, že top příčina smrti číslo jedna dlouhodobě v Česku, chronická i chemická nemoc srdeční. COVID ještě v roce 2020 se držel za ní. Připomínám, že rok 2020 byl ten rok, kdy jsme na jaře přijali že, ty obrovský lockdowny a tak dál, takže vlastně skoro nikdo neumřel, ale taky skoro nikdo ani nežil. Když se na to podíváme úplně pragmaticky a teprve na podzim začal teda COVID vybírat svoji tvrdou daň, protože to byly ty rozvolňování a tak dále, pak zase teda přitvrzování. Ale vidíte, že rok 2021 už je COVID, teda jako příčina smrti nad chronickou i semickou chorobou srdeční. Teď prosím vás, rozhodně nechci tvrdit, že COVID byl jedinou příčinou úmrtí těchhle z těch 25 lidí, ostatně v té prezentaci potom dál uh, jsou i nějaký detailní obrázky o tom, že typicky na ten COVID umřeli spíš ti, kdo už měli další ty choroby, uh, my, že díky tomu COVIDovému dobí jsme si obohatili slovníček, takže vy už víte, co to jsou komorbidity a tak dále, tak, dál. tak to určitě samozřejmě působilo. Ale bez toho by přinejmenším ty lidi neumřeli tak rychle a neumřelo by tolik. Jo? To je prostě jako bez diskuze. Takže nechci tvrdit, že COVID prostě zahubil všechny ty lidi, který tady máme v těch statistikách, jenom COVID, ale prostě byla to ta poslední kapka u mnoha těch lidí. No a jinak vidíte, že jako jinak dál prostě v Česku tradičně cévní nemoci mozku, srdeční selhání, průdušky plíce, diabetes, jinak mimochodem meziroční skok diabetu, respektive nejenom meziroční, ale dlouhodobý, naznačuje, že postupně budeme populace teda čím dál tím více diabetická, čím dál tím víc na diabetes umírající, tak to je jako jedna z prognóz. Hypertenze, osmička Alzheimer, to je aspoň jedna z málo milosrdných nemocí tady, protože aspoň nevíte, že vám není úplně veselo zánět plic a infarkt, jako konec, stop ten. Když se na to podíváte, tak vidíte, že oni to pěkně mají probarvený. Přiznám se, že nevím, si ty barvy úplně co znamenají. Tak je to opravdu relativně, relativně setrvalý. Jediný nepořádek nám v tom teda teď dělal, zejména ty dva roky COVID. Teď už bude odeznívat, no a pak už možná bude někde mimo tuhle tabulku. Tak tady jsou jenom teda ty změny, které jsou způsobeny zejména tím covidem, to můžeme asi s klidem přeskákat. Vidíte, že covid byl docela spravedlivý, muži i ženy zhruba stejní náskoky, takže nic překvapivého. No a covid byl v úzovkách spravedlivý někde od 40 roku věku až po 84 letý. Prosím vás, s tím nechci říkat, že ty lidi nad 84 letou hranicí na covid vůbec neumírali, ale dost často je stačilo skolit něco dřív než covid. Takže proto už tam ta umrtnost na covid není tou dominantní příčinou. Tak tady teda naopak vidíte jako ty nepříjemné trendy, respektive nepříjemný je to tady u té zelené křivky, u toho diabetu, pak teda u těch srdečních selhání, to jsou ty křivky, které směřují nahoru relativně dobrý, cévní nemoci mozku jdou dolů, aspoň teda jako příčina smrti, tím neříkám, že jako je nemáme. A relativně jako dobrá zpráva, protože tam jsme opravdu jako na špičce světový, tak jako jsme byli bez ten COVID, tak jsme jedni z nejlepších teda v té ischemické chorobě srdeční, tak vidíte, že tohle taky jako příčina smrti už relativně ubejvá. No a pak tady máte, že o tu krásnou úsečku, že o těch dvou bodů teda a jak COVID teda přeskočil všechny ostatní a dostal se na vršek. Mimochodem docela zajímavý je v této oblasti, přiznám se, že pořád ještě čekáme jako na nějaké fakt serióznější analýzy, aby někdo vyhodnotil to, jak ty různé opatření opravdu fungovaly nebo nefungovaly v těch různých kontextech, protože to tak vypadá, aspoň teda z těch statistických které jsou k dispozici, že vlastně ať už se ta opatření přijímala nebo ne, teď myslím jako nějaká ta celoplošná, tak v podstatě ten efekt byl nulový a záleželo typicky na té zdravotní odolnosti té populace, což mimochodem česká populace bohužel příliš odolná není, protože prostě trpí nadváhou, trpí různýma těma komorbidita, komorbiditama a tak dále. Tak to je jenom jako poznámka bokem. Tady vidíte teda tu sezónu z toho covidu. Jinak u ostatních chorob jako žádnou kouhle sezónu nevidíme, ale ta černá cifra prostě ukazuje, že ten covid má naprosto jasný sezónní charakter. No a tady vidíte teda ty komorbidity, o kterých jsme se bavili. Takže nejproblematičtější hypertenze, diabetes a pak ta ischemická choroba srdeční, to vzajímavé, když máte dohromady a přijde vám covid, no tak to je prostě fakt úplně smrtící koktejl, se kterým si typicky ani ty magie, tuším, že takový to nejmagičtější oživování na nějaký ty jednoce ECMO, tak neumí poradit. No, takže tam prostě už je pak všechno ztraceno. Tady máte teda ty jednotlivé příčiny smrti, které teda jste mohli mít společně s covidem. Vidíte, že nahoře teda vede ta cukrovka, a pak nějaký poruchy krvetvorby, hypertenze a tak dále, a tak dále, a tak dále. Tak to asi můžeme přeskákat a můžeme se teda zbavit relativně nepříjemné prezentace, která upozorňuje na to, že teda v Česku nejsme úplně nejzdravější populace a možná bychom s tím mohli i něco málo udělat. No a krátce teda o rodině a manželství. Já si přeskočím definici základních pojmů, ale na jednu věc bych rád upozornil. Vede se tady debata, a vlastně by mě zajímalo, jestli jste ji zaznamenali, o tom, že manželství by mělo být nějak redefinováno v české společnosti. Co si kdo myslí? Teď ne, myslím z vás, ale co, jak, jak se ta debata vede? Co, o čem co se řeší? No? No, že už to dobré teda může a ženy. Jasně ale že to bude svazek jakékoliv dvou osob, když to řeknu jako univerzálně. Ještě pořád, pokud jsem teda nastřebal tu debatu, která se vede teda jak v nějakých těch společenských kruzích, tak zejména teda v politice, tak neuvažuje se o tom, že by to mohl být svazek tří a víc osob. Jo? To jsem ještě nezaznamenal, ale dvě osoby prostě bez rozlišení pohlaví. A teď někdo to bere jako svatou válku, když teda použiju že ten příznák a říká, ne, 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 tak to prostě bychom úplně jako ukřižovali prostě Krista znova a znova bychom prostě jako celý ty církevní dějiny museli jako, vlastně jako se jich vzdát a my jsme tady křesťanská civilizace a tak dále, to je prostě od věku takhle. A někteří se naopak říkají, že to koupí jedno, prostě jak se to zahrámuje a tak dále. Já protíkám, že nestojím asi na žádný straně tohohle sporu, nemám na to žádný silný názor, ale vnímám to a chápu, že tam je ta lobby relativně silná, že typicky teda ty stejnopohlavní páry se pořád ještě cítí v určitých aspektech znevýhodněny. A to okamžik, kdyby ta redefinice nastala, no tak prostě to nevýhodění jako z definice zmizí. A tohle možná vnímají jako poslední možnost, jak nějaký zrovnoprávnění se domoci, protože jakkoliv ho máme teda upravený nějaký to registrované partnerství speciálním zákonem, tak asi prostě ta rovnoprávnost opravdu ještě v mnoha momentech jako není úplně dokonalá. No. Takže je to nějaký boj, kam se dostane, netroufám si soudit, ale graf, který jsem sliboval od začátku, křivky, které měly relativně dlouho jasný protiběžný vývoj, to jsou ty snědky a rozvody. Vidíte, že tady v posledních letech, já když ještě sjedu s tou lištou, ještě o něco níž, aby jsme viděli teda ty roky, takže v těch posledních 20 letech, upodivu, ty křivky začaly tak nějak jako stagnovat. A teď na konci dokonce, ale otázky jsou tam v těch otaznících vysloveny, se zase v fotovkách nůžky pomyslně rozvírají, snědku přibývá, rozvodu o něco ubývá, ale znova připomíná, musíte ty číst ty křivky. Tohle je křivka tady a teď, a tahle křivka se vztahuje k nějakým těmhle číslům. No, takže tady ty rozvody sklesávají, protože sklesávaly ty snědky. No, takže tohle vlastně není žádná zpráva o tom, že se něco extra mění, ale jenom, že ten základ, ze kterého se počítá, se měnil. A tady je po mém soudu nějaký krátkodobý výkyv, ale samozřejmě uvidíme, co s tím uděláte vy a vaši vrstevníci. No, o snětečnosti rozvodovosti jsme mluvili, takže v tuhle chvíli asi můžeme s klidem skočit a protože máme dvě minuty, tak to je teda extrémní frkot na to, aby jsme prošli nějakou tu prezentaci o svatbách v 20. století, ale pojďme na to. Slíbili jsme si od začátku semestru, že budeme zkoušet zvládat nemožné, tak pojďme na 22 slajdů. Tak. Počet snědků, který vidíte, tak vidíte tady rok s největším počtem snědků za to poslední 20 letý období, což byl rok 27. Potom teda máme tady ten zub směrem nahoru na konci toho sledovaného období. Tohle asi můžeme s klidem přeskočit. Nejčastější teda černový a zářivý snědky, ale prosím nás roste oblíbenost května. Proč byl květen neoblíbený? Lásky možná, ale ne snědků svatba v máji. Myslím, že to, myslím no? že to bylo kvůli tomu, že, že to dítě by se potom tradičně narodilo v únoru, lednu a nemělo by příliš dobré výzvěky. Jasně, nemělo by co jíst typicky, byla by zima, nejspíš by umřelo. Jo? Takže... E Svadba v máji byla opravdu jako prediktorem toho, že dítě nejspíš nepřežije, takže to byl měsíc, kterému se lidi vyhýbali. A podotýkám, že to ale mělo zhruba 100-150 let setrvalost už v těch poměrech, kdy už takovýhle příčiny vlastně jako nebylo potřeba vzít potaz. Tak to je relativně zajímavá věc. Tady mimochodem jsou ta významná data, takže 7.7.2007, 8.8.2008 a tak dále. Vždycky vidíte jako ty vypíchnutí prostě těch skvělých datumů, kdy se prostě máte brát. Takže až budete vybírat, tak připomínám, že datum je prostě to klíčové. Prosím vás, genderově nekorektní poznámka. Výhoda tohoto toho známého data je zcela jistě pro muže, kteří na tohle datum velice rádi zapomínají. Ne z důvodu, že by to pro ně bylo jako úplně traumatizující, ale protože si žádný data nepamatují, že nám je to asi v zásadě úplně jedno a zapamatují si to i tak. Tak jo. Tady vidíte, že relativně velká proporce jsou opakované snědky, zhruba jedna čtvrtina, levá, pravá ženy, muži. Tady to máte detailně potom v koláčích, to můžeme asi s klidem rozebrat. Jinak vidíte, že teda mladší snoubenci nám ubývají. Tyhle grafy asi můžeme skočit. A vidíte, že nevěsta je starší, no v pětině uzavřených manželství, takže skutečně převažuje ten vzorec. Tady to ostatně máte pěkně na grafu. Ta červená křivka je pro oba svobodné a tohle jsou ti muže starší, tohle jsou ženy starší, takže vidíte, že ta křivka je trochu uhnutá doprava, protože prostě typově se berou ti starší muži. A zvláštní je, že i když si vezmete ženicha svobodného a nevěstu už rozvedenou, to je ta modrá křivka, tak i ta křivka je stěží symetrická okolo té osy. Takže i tady v tom případě platí, že je věk zhruba vyrovnaný, anebo je půlka těch starších mužů a půlka těch starších žen. Což je relativně zajímavé zjištění, takže tenhle fenomen pořád v české společnosti existuje. Tak, o cizincích asi přeskáčeme a myslím si, že protože jsme na konci s časem, tak tuhle chvíli bych asi končil. Jinak příště a přes příště, byť nám teda ještě zbylo něco málo, ale myslím si, že to hlavně jsme probrali, tak příště a přes příště, pokud to klapne, tak bych měli přijít hosté. Takže já pevně budu doufat, že se tak stane a pokud hosté nepřijdou, tak samozřejmě se jich témat ujmu, ale nechte se tím ještě překvapit, co to bude. Takže já vám přeju pěkný den. Nezapomínejte na to, že je advent, že máte scháně dárky, pánové mají zavírat životní pojistky a dámy můžou směle nakupovat.